Čau lidi, vítejte u pokračování zase. Tady Dave už ví, jak se dělají ty repeater a já dodělávám to Daveovo patro. Máš uhlí? Uhlí. Uhlí. Nemám. Hele. Vlastně mám. Já tady proč já mám. No dobrý, zase jsem si nevzal tu sekeru. Tady je. Uhlí. Mám, ale 8, dám ti 4. Tak dej. Tak já jdu teda těžit to dřív. Na ten Daveův přístřešek. Mám přístřešek. Jo, aha, jo. Jo, tak ty to patro nechceš, jo, tak já si uklidně to. Já chci. Ach jo. 28, snad. Já to jsem zpátky. Tak, Dave asi teďko v tomto díle konečně udělá tu farmu a uděláme teda tu snajperskou věž, na to se asi těšíte. Že jo. Dělej mi ho hodně velký. Jo, aha, já ještě nemám tu střechu. Dobrý, hodně velký, co to je? Tvoje. Tvoje patro. Hej, nic netěž. Jsi blb. Ale já to potřebuji větší. Proč? Protože abych udělal lepší tu střelnici. Ale to bude vedle baráku, chápeš? Aha, já jsem v baráku. Lepší by to bylo v baráku. Takže ten naše repeater by měly stačit konečnou šanku. A potom můžeme udělat takovou dráhu. Au. Víš, co myslím? Ne. Jako dráhu, ale potřebujeme goldy, sticky, iron a redstone. Na naší dráhu, super. Jinak pořád pište a tak dále. Pořád. Pište, lajkujte a tak. Prosím tě, já to dávám do popisku, takže nemusíš to opakovat tady lidem. Ale jdeš se kouknout dovnitř. Počkej, já si tady těším dřevo. Aha. Ale hned se podívám. Hnusnej barák, co? Hej, ale to je dobrý. Od největšího k nejmenšímu. Pojď nahoru, ale je to sněhula. Je dřevěný sněhula. Pojď, tyjo, já někam zaplu. La. Co to je, ty fado? Je ta voda. Jde do půlky. Do půlky, jo. Jo. Tak počkej. Tak to musíš to udělat z obou stran, ty. Počkej. Podívám, kolik to natáčíme. Natáčíme teprve 5 minut. To jsem se podíval předčasně. Promiňte. Tak, diváci, teď postavím Daveovi teda to patro.
Počkej, já ti to hned dodělám. Tak, jo, Dave, už to budeš mít jenom, ještě malý úpravy, jenom to vysklít a udělat to, prostě, to bude trvat dlouho. A jinak, už to máš, nebo jo, vlastně ty děláš tu vodu, že jo? To je problém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chceš mi pomoct? Co? Chceš mi pomoct? Já nemůžu. Proč? Já ti tady dělám ten barák. Hej, ale hned to budeš mít, já to jenom ty toto vyškvím. Počkej, já spojím, jak to budeš mít hez. Ale budeš si muset chvilku počkat. Že já nebudu mít, mě nebudou stačit ty skly. Jo, už ti jdu pomoct, co potřebuješ? Dave, co potřebuješ? Už nic. Ježišmarja, tak to jsi měl říct dřív. Ty jo. No tak, prostě jedem. To, kde má zase písek? Já mám v té čestce, Tohle video bude asi hlasitý, tak se nezlobte. Tak, pojď se to rozsvítilo. Já mám jenom 35. A já ti ho dám. 35 koblů. Davide. To je taková. No a ty máš ještě jeden kobl. Ty jsi blbej. Jo, ty máš diamond pickaxe, jo. Proč to zvětšuješ zase? Protože nevíš, co chci dělat. Ty, já jsem myslel, že Dave to konečně dokončí a... Tak ale neopravuj, jinak to nikdy neudělám. Jo, Davide. Ježišimarja, já se s tebe zblázním. Dominik Jáč online. Jo, tak počkej. Já ho hned přizvu, ale já jenom to 8. Tady mám, že jo. 9. 6 a 6 je 2. Takže teď vám představíme. Ne! Davide, nech toho, ještě ne. Ještě ne, Davide. Musím dělat. Čekej, tohle už nepět se. Jo, tak tohle bylo štýgr. 16. To ještě mi něco zbyde. Kolik mi zbyde? Máš to vysklený. Můžeš se toto přestěhovat. Tak já začnu dělat tu sniper věž. Dave, dodělej tu farmu, protože já potřebuji, aby jsme už dělali tu sniper věž. Lidi to nudí, jak furt čekají, než uděláš ty tu farmu. Ještě ne, ještě jsme
jsme nedokončili to No nahrát. jasný, počkej, už to chápu. Tak, Dave, může se přestěhovat. Davide, už se přestěhuj. Co děláš? Počkej, píšu tomu, co bude asi v dalším díle. Tak tady vidíme tu farmu. Tak proč to neudělal menší, Davide, tu farmu? Protože to bude teďku. Ježiši Maria, taková obří farma. Se jdu podívat nahoru. Hej, jeden koukol. Co od tebe zničil? A asi toho našeho kámoše představíme v dalším díle. Ty vole. Asi. Ty vole. No proč jsem to udělal znova? No, ty kráso. Už jsem udělal tu samou chybu ve střeše. Tyjo, David, tyjo, to nejde skočit. Kobo stačí. No dobře. Hej, Davide, já se k tobě, pojď mi ten. Já si načíšu tuhle hlínu. No tak to tam zase vylepíš, robí. No, a už nemusíš, už to mám. Ale já se chci podívat, jak to tam vypadá, chápeš? Promiňte, David, to je furt to. Chápeš? Mladíku, já jsem doma. No, No počkej. Co? Něco jsme měli domluvený. jo, počkej, mi jenom tady dojedu. No počkej, žádný počkej. Jo, jenom tady dojedu tu Jedu. farmu. Tady musí dojet. Kolik máme čas? Já tam hned přijdu, robí. 12 minut. Dělej, Davide, dodělej tu farmu. Tak jo, počkej, stoj. Ne, ty já mám zemřel. Já ti řeknu, kolik mi dáš železa. Já nemám žádný železo. Davide, ale já nemám žádný železo. Jdeme ti, že 13 železa. No tak jenom počkej, asi ty jenom vezmu krumpík. Nebo vlastně to díl to teda to ukončíme, takže zdar s dalším.